Zdar, tady Storoida. Vítám u další seance. Tahle trochu netradiční, protože nemám svoji oblíbenou mikinku s kapucí. Částečně proto, že to není nějaký závažný téma. Druhý důvod je, že mi žena řekla, že kdo by se chtěl koukat na nějakého zakuklence, takže jí může dát trochu za pravdu. Dnešní video má v názvu Reddit. Pokud nevíte, co to je, tak je to vlastně server takový komunitní diskuzní, který se zrodil asi z takového nějakého malého projektu a rozrostl se do obrovské věci. Jo, mezi ty lidi, co tam chodí psát něco, tak byl třeba Obama nebo Schwarzenegger. A prostě je to celosvětová síť, je to známý hlavně na západě. Češi to taky docela znají, jo, i youtubeři trochu jsem zaslechl, že někdo o tom mluví, ale že by se to nějak víc rozebíralo nebo řešilo třeba z mýho okolí jako osobního, to nevím, že by to někdo znal a používal. Světlo, který mě vždycky ozvařuje o seancích, je z notebooku, takže mám ho před sebou otevřený a nahrávám i na něm, takže budu prostřihávat a ukazovat teda i něco na počítači. Konkrétně v tom titulku je jakoby můj Reddit. Jde o to, že já jako uživatel tam mám nějaké své zamluvené diskuzní místnosti nebo subreddity se tomu říká na různý témata. A vlastně na hlavní stránce se mi zobrazuje jakoby vždycky ty nejlepší z těch témat. Já vlastně tak nějak každý den tam vždycky mrknu, protože za ten den tam jsou nějaký nový témata, který, nebo nový příspěvky, které se tam objevily. Ta forma těch příspěvků na Redditu jsou hlavně odkazy někam. Takhle to vzniklo jako takový záložky na, nebo jako je archiv jakoby odkazu na internet, ale vždycky kolem toho se může rozvinout diskuze a jsou tam i textové příspěvky jako takový fórum diskuzí. Zbytek vám řeknu, až se na to mrknem. No. Takže jsme na té vstupní stránce. Nelekejte se, pokud jste to nikdy neviděli, je to hodně velký zmatek, takže důležitý je ten vršek, to záhlaví. Jo, je to, ten design je kompaktní, aby to... Tak, tohle už nás nebude zajímat. Je to kompaktní a dělaný na to, aby tam hlavně byly vidět ty příspěvky, což je tady ta velká část. Takže nahoře jsou odkazy na ty další subreddity. Domů to je domovská stránka, všechny to jsou úplně všechny, to je r/all. Co je r/all a má se taky na chvilku. Jo, a tady od téhle čárky začínají ty, které já mám zabukovaný a z kterých se mi tady vypisují příspěvky. Takže seřazený to je podle počtu asi sledovatelů, takže Overwatch má nějak milionů prostě odběratelů, takže jsou první Overwatch. Jo, PC hra od Blizzardu, I'm going hell for this, to je nejkontroverznější, co tady mám, ale taky to budu ukazovat. Heroes of the Storm jsem hrával, ale už to nehraju, ale mám to tady, že sleduju nějaký dění, Photoshop Battles. To jsou takový koláže, mrknem, vegan, ještě aby ne. Shingeki no Kyojin, moje teďka anime, na který koukám, Starcraft, další Starcraft. Česky je vlastně český subreddit, tak to je zajímavý, tam taky mrknem. Přitom můžu doporučit, protože tam chodí velmi, tam jako přispívají dost jakoby rozumný lidi, jo? Až takový intelektuální a hlavně takový jako sluníčkářský, to je trošku, snad někým neurazím, ale je to tak. Tak humor, to je myslím poslední, ani se mi to sem nevejde, mám menší rozlišení, to jsou nějaký štipky, zase veganský. Ne? Tak pravo je můj profil, mám 247 karmu. Jo, karma je, když dostanu jakoby live za nějaký příspěvek nebo něco, tak mi to roste, ale tohle je jenom za lajky, za to, když já tam dám nějaký příspěvek, tak ten přímo příspěvek. Ještě se dá dostat like za komentáře, to znamená, když já komentuju nějaký ten link, tak vlastně dostanu like, posunu se vejš a to je skryt karma, kterou bych viděl v profilu. Ne? No, vpravo nějaký menu, to už nás zajímá. Tak pojďme na tu hlavní stránku, tady nějaká reklama první, nezajímá. Tak. A tady jak začíná tu jedničkou, tak to je vlastně nějaký odkaz, který má nejvíc hlasů, jo? Tady je vidět 16,3 tisíc hlasů v Photoshop Battle. Všimněte si těch šipeček, to je o tom je celý Reddit. Na tom je Reddit vlastně byl asi historicky založený a je teďka i založený. Argus, ne alko. Je to založený na těchto šipečkách, že vlastně jakýkoliv odkaz nebo komentář se dá ohodnotit jakoby plus nebo minus. A vlastně ty nejlíp hodnocený komentáře se posouvají vejš. Takhle teďka už to funguje třeba na Facebooku, no tak tam taky je, to se mi líbí.
a ty, co jsou největší, tak je to podobně jak na Facebooku. Jo, a těch tisíce, když pojďme zpátky, těch tisíce jakoby v lajku nebo těch prostě tam zapů, to už je fakt docela mrtě, jo, to je hustý. Tak jo, o čem je PlayStation Battle, jo? Teda PlayStation, Photoshop Battle. Někdo tam postne nějaký obrázek, takže někdo tam dal tady nějakou andulku na skateu. A v těch komentářích je teďka jakoby soutěž, kdo na to udělá nejlepší koláž, jo? Nějakou fotomontáž. A fakt tam postujou jakoby drsný nějaký grafity a tak. Takže některý jsou dobrý, ale něco je fakt prostě klasický nějaký dank memes, jo? Úplně takový haluzní, jak nějaký ITPčka. Tak se mrkneme, jo. Ten první, ten má kolik? 1500 bodů, ještě dostal golda, jo. Tady se dá, na Redditu se dá dát tohle zlato. To ani nevím, jak se dá získat asi za peníze. A nebo ti to někdo takhle daruje, no. Tak co udělá za fotomontáž? No, jistý. Já si tady minuskem to celý zbalím, protože pod tím příspěvkem se na to dávají další nějaké odpovědi. Ještě tam někdo dělá další fotomontáže. A takhle se to větví podle toho, kdo na co odpovídá. Takhle to má celý tohle vlákno. Někdo na to ještě odpověděl? No. Ne. Napas. Ty první zbývají nejlepší. Tak další. Ten s tím dělá co? No. Jo, je vidět, že prostě i ten stín na té vodě, jo, ty... Co, tam jsem takhle pak vidět, no, dobře. Mrknu na jednoho. Tam bude pak ještě nějaký další Photoshop battle. No, tady ten stín je horší, ale celkově prostě je dobrý nápad, jo. Tak, to dobře. Tak, další, to je z Overwatch. Tam teď byla taková aférka, kde Jeff, to je hlavní, jakoby, Jeff... Jeff je vlastně hlavní produktový vlastně šéf Overwatch Blizzardu a docela komunikuje s komunitou. A teď tam byla taková aférka, že on spražil nějakýho prostě trola v diskuzi, pak se mu omlouval, ten mu napsal mail a on za odměnu dostal, nebo za odměnu prostě. Blizzardi jsou hodně hodní na cizí fanoušky, takže mu poslal nějaký skin na Videomaker na postavu Overwatch. Tak, další, co tady máme, je příspěvek s I'm going to hell for this. O tom trochu něco řeknu. To je tohle fórum, kde je hodně jakoby drsnej, černý, zvrácený, rasistický humor. Jo, ten překladu to je samozřejmě, že za tohle půjdu do pekla. Takže tam jsou fakt jako drsný vtípky, nebo když se stane nějaký, já nevím, třeba teroristický útok, tak na to nějaký koláže a takovýhle brutálnost. Takže snad tam teď nenarazím na něco takového až moc jako extrémního. A tak helikoptéra je teď. Taky dlouhý. Tak tam bude něco dalšího, mrkneme další. Heroes of the Storm, feedback, to mě nezajímá, jo. Tohle, jak to sjíždím každý den, tak tam se najdou samozřejmě nějaký fora, který, nebo zrovna příspěvky, který mě prostě nezajímají, taky přeskakuju. To Heroes of the Storm bych si mohl třeba i odhlásit. Ano, to tam. Tak další, veganský. Jo, nějaká veganka dostala tričko na poslední den v práci. Na nějakou oslavu. Ano, to je to na tom... Aha. Na tom veganském subredditu tam kolikrát jsou příspěvky, že si lidi fotí jídlo a tak. Jo, zase jak jim dá lepší nějaký diskuze. Tak, StarCraft. McDonald's sponsors. Jo, McDonald's sponsoruje nějaký StarCraft event, jo. To se podíváme. Jo, Blizzardi jsou z té StarCrafty. Ty vole. McDonald's, no, ty dělají samozřejmě maso. Tak. Shingeki no Kyojin, to je subreddit o tom anime, na který koukám, Attack on Titan, je to v překladu, Útok Titánů česky asi. A anime spoilers, jo, to anime teď běží, takže se všichni koukají na ty aktuální díly a když je něco, že spoilujou ten díl, tak to má prostě nějaký spoiler, je tam nastavený. Takže pokud to třeba sledujete, neviděli jste poslední díl, teďka 2.10 nebo 2.11 byl,
tak radši nedávejte moc pozor, jo. No, tak to stejně nebudu číst. Takže tam je nějaká, jakoby, tam je nějaká třeba spekulace o tom seriálu, co se tam děje, neděje. Tak tady nějaký ozergák ze Starcraftu, to asi taky teď už moc sleduju. Hele, česky. Jo, v tom R česky, v subredditu, jo, takhle jsou ty odkazy v redditu, jo. Že vždycky lomeno R je nějaký téma. Lomeno U je user, uživatel a tak. Byla jsem přesvědčená, že MF dnes pod Babišem dokážu vybalancovat. Hele, rozhovor se Slonkovou, slušný. Ty vole. To se asi počtu, až to dotočím. Děláme reklamku. No, hustý. Jo, on to je audio rozhovor. Ty vole, tak na to by šlo udělat nějaká reakce možná. Dobře, dobře. To zatím naběhne. Jo, takovýhle tam jsou dobrý odkazy, takový jakoby kritický a společenský, to je super. Já tam možná překliknu a udělám reklamu aspoň na R česky, to jo. Kvůli tomu je dobrý i pro Čechy na ten Reddit, aspoň kvůli tomhle tématu, jo. Kdybyste neměli anglicky, tak ovládat to zvládnete. Tak. Tady jsou nějaký předsazený o Trumpovi a aktuální politická situace, takže ty tam jsou vždycky dlouho vyvěšený, ale tady jsou ty, co lidi dávají průběžně. A všimněte si, jo, tři lajky, pět lajků, jeden like. Tady není moc jakoby lidí, kolik tady je. 1000 lidí to odebírá, jo, ale to lajkování tam je takhle v jednotkách, takže tím spíš se tam udrží nějaký dobrý věci, jo. To, že je na třetím místě, je na prvním místě a má tři a tady má pět, to je tím, že to jsou žhavé témata, to je tady nahoře vidět. A když to má nějakou trakci, že to rychle dostává ty hlasy, tak to jde dopředějc. Jo, tady nějaká, to jsem čet, o tom, že kdyby tady byla nějaká strana, která by vlastně byla vyloženě proevropská, jako Macron ve Francii, tak prostě tady 30 lidí, tam teda 30% lidí, tam je napsaný, kdo ví, jaký to je číslo, tak to jsou hlasy ležící prostě na chodníku, který by hned šli hlasovat. Jako kdyby byla nějaká vyloženě proevropská strana, tak ji taky půjdu klidně volit, že? Ale je to moje, je rázně proevropská, tak v pohodě. Tak další. Rozhovor. Jedině ano, má kampaň na evropské úrovni. Martin Jaroš, jo, to je ten týpek, co žije někde v té Arábii. Byl dobrý rozhovor u DVTV, to určitě doporučuju. Zkusím ho najít a dám link, aspoň z toho něco máte. A na neovlivní.cz? Jo, tak to prokliknu. Dáme reklamu na neovlivní.cz. Tam právě píše Slonková, no, potom co odešla od Babiše, tak si založili tenhle projekt internetový. Takže ty tam mají občas nějaký inside informace, takže neovlivní.cz, tam klidně se mrkněte někdy. Jo, a tady rozhovor se Slonkovou. Pustí. No a to si pak poslechnu. Jo, tady nějaký film o Babišově zemědělství, na startovači se dá propagovat, aby šel do kin. A tak dále. Pojďme se podívat ještě zpátky. Tyhle dva si nechám otevřený, paráda. Heroes of the Storm něco, neřeším. Zase Ego Takes Tower. No, to je nějaký video se zvukem, nebudu pouštět. To je stejně by bylo asi pro fanoušky. Tak, hele, veganská propaganda, paráda. 80 tisíc kuřat umřelo v ohni někde prostě v nějaký slepičárně v Dánsku. Hustý. Podívám aspoň na ty fotky. To je mazec, no. To je přesně ono, jako... 80 tisíc kuřat takhle umřelo. To je jako když se zabije při ptačí chřipce, to je prostě fakt masakr, jako když stačí si, i když nejste vegani, tak si jenom představte jakoby ten koncept toho, že to kuře jedno, že ten živej tvor na úrovni třeba i člověka nějakýma i prostě schopnostma nebo nějakým vědomým, nějakým vnímáním a tak, jo, přeci jenom ty ptáci mají trošku až aspoň zpětku nějaký inteligence a vnímání samozřejmě, tak jen si představte tenhle jeden lidský život. Jak prostě jich takhle 80 tisíc uhoří, jo? Teď v tom Londýně taky uhořeli lidi a je to prostě hustá a jako smutná věc a samozřejmě poměřovat lidi a kuřata je prostě asi trochu na hraně, no. Ale tohle takováhle věc, že vymře tolik kuřat, se stává relativně často, ale hlavně se jich prostě denně miliony zabijou kvůli jiným. Tak sorry za veganskou prostě takovou agitku, no. Mám prostě kouře. A manga spoilers, to je zase v tom Shingeki no Kyojin. Kromě toho anime, totiž samozřejmě je původní manga časopis,
podle kterého se to točí, a to taky ještě teprve se teďka píše, vždycky jsou nový díly, nevím, jenom za 14 dní. Takže tam píšou i lidi, co čtou tu mangu, a ta je prostě o sezonu napřed, takže když to je manga spoilers, tak na to vůbec nečtu. Tady nějaký videjko z toho, z Overwatch, můžeme mrknout, je to jenom GIF. Fuk. Aha. Ty vole, pěkný pinball, no. Overwatch už je sice nová hra, ale už docela zajetá, opečovaná, ale furt tam se najdají takový ta easter eggy, no, slušný. Zas další veganský. What the hell, to je nějaký film, že na Netflixu běží. Hero Song the Storm, nějaká nová věc. Co jsem chtěl ještě ukázat? I'm going to hell for this, tam ještě mrknu nakonec. Ale tady je odkaz na toho, co jsem asi našel na česky, R česky. Ještě jsem chtěl trochu ukázat to I'm going to for this, takže uvidíme, jestli to začát třeba pak nevystřihnu. Jo, ale tam jsou fakt některý fakt vtipný věci. No. To nebude moc drsný. Jo, to jsou takovýhle prostě koláže, nějaká fotka nebo obrázek, jak to bude nějaký textík. Překládat, mám to překládat. Jo, to je starý man. To už jsem viděl. Jo, pak tam jsou snímky nějakých třeba komentářů drsných z nějakých for. I imagine if the Russians really just kill. To je moc insight vtip na Reddit, to ani já nevím, co ti myslí. A tak, dneska tam není takový výkvět. Kdybych to točil zítra nebo jiný den, tak by to zase vypadalo jinak. Takže je to tak. Tak jo, to by bylo všechno. Pokud vás Reddit nějakým způsobem zaujal, jsou tam fakt témata všechny možný. Jo? Jsou tam i kočičky, nějaký vtipný jako videa, gify, jako zvířátka. Já nevím, o sportu, politika, jsou tam dobrý jakoby zprávy, live, jo, když byl ten útok vlastně v Londýně, tak jsem to sledoval na Redditu. Tam byly vlastně nejaktuálnější informace, co tam dávali lidi přímo z Británie a tak. Tak se tam mrkněte, je to reddit.com, přihlaste se, dejte si tam vyhledat nějaký téma, co vás zajímá, dejte si to česky, tam jsou český témata, ty odkazy tam sledovat se fakt jako vyplatí, jo, to je dobrý jako zdroj textových informací vlastně taky, pro mě třeba. A to by bylo k této sánci všechno, vypadalo to, že jsem to natáhl docela na dlouho, ale co, stejně, tohle je asi pro pár vyvolených, co se budou ochotní se na tohle kouknout. Takže pokud jste to ty, pokud jste to vy, tak to. Tak díky za dokoukání, dejte like, jestli se vám to líbilo, jestli vás Reddit zaujal třeba. A uvidíme se u dalšího videa, který už mám taky zase připravený. Já když čím víc nějaký video připravím, tak tím spíš opak neudělám, já už se mi to stalo asi. Po druhý, ale tohle bych rád udělal, protože už jsem to psal i na Facebook každopádně. Takže pokud chcete vidět, co bude moje další video, tak se mrkněte na můj Facebook, dejte odběr stránky a tam budete dostávat čerstvý info. Tak jo, to by bylo všechno, já si jdu pustit Slonkovou a dobrý večer, dobrou noc a stejně budete koukat na to třeba ráno, takže tak, pro mě dobrý večer. Čau.